hodnotím to velice pozitivně, byly tam šance, oni taky hrozili a hrozili velkýma šancema, který Kvaky výborně vychytal a nic jsme nezabalili. Hráli jsme celý zápas střídání po střídání a pak jsme to otočili na naši stranu. Určitě jsme rádi za ty dva body, já si myslím, že jsme to zasloužili za celý průběh toho utkání, že jsme byli aktivnější a bohužel první dvě třetiny jsme našli ten recept, tak jak přemoct jejich golmana a jsme rádi, že na konci se nám to povedlo a že jsme to dokázali vyhrát. Bylo bojovný nahoru dolů, pak jsme dohrávali na tři lény, takže ohromně fyzicky náročný a plno šancí jsme měli, bohužel to tam nepadalo, golman chytal dobře, ale my jsme furt věřili a nakonec jsme to otočili a jsme vděční za výhru. Ono to dlouho vypadalo, že to tam prostě nepadne dneska, takový to, jak se říká, že prostě není dáno, ale pak nakonec dva body, tak jsou zlatý vzhledem k tomu průběhu? Určitě jsou zlatý, ale my jsme věřili celý zápas do poslední minuty, a že to je náš zápas, protože jsme fakt byli lepší. Musím říct, že jsme věřili do poslední chvíle, doufám, že to bylo vidět i ze zhora, že jsme furt tlačili a nějak jsme neodezdali ten závěr. Bylo dneska důležité, že jste vlastně nebyli ani jednou v oslabení, že vás to drželo ve hře ta hra 5-5. Tak samozřejmě hra disciplinovaně je základ, nepouštět je zbytečně do nějakých šancí, víme, že mají výborný přesilovky, takže jsme rádi, že jsme byli takhle disciplinovaní a otočili jsme to. Oscar Flynn se prosadil v posledních pěti utkáních, má 6 gólů, ty jsi mu teďka asistoval na ten rozhodující, tak co říkáš na tu jeho formu, a nebo na formu mladíku, když to řeknu v poslední době? Tak Oskar je teď, jak se říká, horkej a my jsme to rádi a doufám, že to budeme pokračovat a doufám, že se bude dařit celému týmu a budeme vyhrávat. Já jsem vděčnej za tu šanci, že jsem dostal na přesilovce a větší ice time a musím říct, že kluci to tam krásně připravujou, když ten druhý gól i vlastně první a minulý zápasy to bylo to samý, takže myslím, že šlapeme jako tým a budeme se snažit to vydržet.